můžem. Tak holky, řekněte nám, jak se sází strom divákům? Tak nejdřív jsme vykopali díru, zatloukli kůl, zalili jsme to trošičku vodou, dali jsme tam stromeček. A co jste si vybrali za stromek? Hrušku. Hmm? A teď tam házíme. Tam dáme jako hlínu pod ten určený bod. No to není bod, to je asi koleno, co tomu říká. Pod ten určený bod a až to máme mít hotový, tak to pak zasypeme tou hlínou a zalijeme to vodou a je to hotový. A i to nějak šlapete nebo jenom házíte? A mezi tím, co šlapeme, jako, tu hlínu. Trochu, tak to pošlapím. Jasný. Tak to dělá dokola do konce. Tak super, tak ukažte, jak pracujete. No a baví vás to? Jo. Ano. Pošlapu. Počkej. To pošlapem. Pošlapej. Právě, že pořádně se musí zašlapat, nebát se toho. Jo, aha. Tam dáme znovu hlínu.